Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Drakyjádou a bramboriádou byla ukončena letošní sezóna v pohádkové chalupě v Mlázovech nedaleko Kolince. Milane, o čem to je? No, je to o tom, aby lidi se bavili, zkrátka, aby si nějak zažít nějakou taškařici, ochutnat brambory. Hlavně teďka jsme vyhlásili bramboru jako pohádkovou potravinu. Pan ministr se svým asistentem předává pohádkovou potravinu. Chtěl bych zdůraznit, že všechny pohádkové potraviny, které budou následovat, budou vypěstovány na českých stacích. Pokolikáté už tady se návštěvníci pohádkové chalupy takto scházejí na začátku podzimu? Vlastně máme dneska 1. října. 12. rok tady provozujeme. No, tak je to 12. ročník. Pes jsme začali hned tím prvním rokem. Dneska tady účinkovala kapela Pilouní, kterou vlastně už tady s druhou sezonu spolupracujeme. Vystoupilo divadlo z Příchovic. S nima spolupracujeme už druhý rok. Mají tady i v létě divadelní týden. A na začátku, na konci sezony tady obveselujou všechny děti. No a přijel i kovboj, který tady má tu svoji westernovou školičku, že si můžou děti zkusit zapráskat bičem, zkrátka nějakou takovou kovbojskou taškařici zažít. Vy jste spolek Keltoviny, který vlastně se tady věnuje takové miniškoličce práskání bičem. A děti si tady mohou samozřejmě vyzkoušet, jaké to je si správně prásknout bičem, ale zároveň se tady také návštěvníci dozví něco o tom, jaké jsou druhy vlastně těch bičů. Ano, můžu tady vidět americký bič, bič ze Slovenska, klasický bič vozatejský, který se používá se dodnes na kočárech, na povozech. Jakou ty s tím máš dlouholetou zkušenost? V říjnu, prakticky za 9 dní, to bude 20 let, co se tomu věnuju. Součástí programu byly i hry pro děti a pouštění draků. A česáči, nebo tedy v tuto chvíli sběrači, česáči jsou spíše chmele, vyrazili do našich bráz. Star! A přehazujeme. Speciálním hostem byl známý technik a experimentální archeolog Pavel Pavel. Jinak diváci samozřejmě televize Film Pro inženýra Pavla Pavla budou určitě znát jednak z jeho aktivit na Velikonočním ostrově, protože jemu se podařilo jako prvnímu na světě vlastně rozpohybovat sochy Moai. No tak prvnímu na světě ne, protože před mnoha sty lety stěhovali domorodci. Jenomže tu jejich metodu jsme nějak zapomněli, nebo dokonce i oni. A tak jsme dlouho hledali, jak domorodci na Velikonočním ostrově sochy stěhovali. Naštěstí se dochovala legenda, že sochy chodily ve stoje, kývavým pohybem v přívratných polokroužcích, jako když stěhujete sud, nebo popelnici, nebo ledničku. My jsme dneska to tady na bramboriádě vyzkoušeli, s touto dřevěnou samozřejmě sochou, jinak kolik váží ty sochy na tom ostrově? 3, 4, 5, 50 i 130 tun. Což ten stejný způsob, který dneska tady byl ukázán, tak takovýmto způsobem jste je tam rozpohybovali? No ne, tu největší nám půjčili, schválili a povolili památkáři 9-tonovou sochu. Ale i ta byla pěkná, 4 metry. Co by si přál, tedy co by si popřál pohádkové chalupě do dalších let? No hlavně, aby nám sloužilo zdraví, a když bude sloužit zdraví, tak věřím, že ještě nějakých pár let tu pohádkovou chalupu si potáhneme dál, budeme furt něco budovat a nějaký ty naši následovníci to převezmou. A je to o pohádkách, je to o tom, aby jsme si hráli. Chcete vidět více reportáží z vašeho regionu a nemáte kabelovou televizi? Nevadí. Televizi Film Pro můžete sledovat i vy. Na počítači zadejte adresu www.filmpro.cz a můžete se také dívat. Tato televize je dostupná všude tam, kde je internet. Vysílání můžete nalézt dokonce i ve svém mobilním telefonu. Vše je plně zdarma. Zprávy z vašeho regionu. Televize Film Pro.